Co si tak představíte, když se řekne co nejlevnější počítač? Já předpokládám, že nějakou takovou bednu, ve které to bude hučet, budou v ní nějaké výběhové součástky, no a k tomu nějaký monitor, na který, když se podíváte takhle z boku, tak v podstatě nic neuvidíte. K tomu rachotící klávesnice a myš na drátu, no a cenovka nějakých 10 000 korun. Takhle to bylo ještě před pár lety, ale teď už jsme trošku jinde. Máme na trhu zajímavá zařízení. No a základní počítač s Windows se dnes vejde do takovéto malé krabičky a to v ní máme i ten monitor, i klávesnici. Rozbalíme si Accent TB890, malý základní počítač, který si můžete pořídit za 6,5 tisíce korun. Krabička, ve které je tento stroj zabalený, je skutečně malá. No ale jak vidíte, tak on to není vyloženě tak nějak počítač, teď to prostě nazýváme tablet, ale v jádru je to prostě počítač s procesorem od Intelu, běží v tom Windows a můžete to tedy přes dotykovou obrazovku používat jako tablet, ale zároveň to poslouží tedy i jako základní počítač s Windows. Jak vidíte, tablet je to docela tenký, zpracování na první pohled nevypadá úplně špatně na to, že je to v podstatě takový méně známý výrobce a není tak etablovaný. Myslím si, že odvedl zajímavý kus práce. Tedy aspoň podle toho prvního dojmu. Co máme v krabici dál? Především takovéhle nešikovné ouško, které se nám propadlo na druhou stranu. No, vidíme tady nějaký český návod na redukci, to se bude hodit, to je micro USB na klasické USB, aby se daly připojovat periférie. A vidíme, že micro USB je tady pouze v jednom exempláři. Tím se bude zřejmě i nabíjet a tím pádem nám tady vzniká problém, že o to jedno micro USB se bude muset dělit tedy jak třeba nějaká ta periférie, tak i nabíječka. Máme tady klasickou malou nabíječku, k tomu kabel, tedy USB a micro USB na koncích. Jinak v krabici už nevidím nic moc zajímavého, nějaký manuál. No ale tady nám ještě zbývá kousek krabice, ve kterém něco podstatného zřejmě bude. Je to ta klávesnice, která vlastně doplňuje tenhle ten tablet. A máte z toho potom v podstatě notebook. Je to tedy jedno z těch zařízení kategorie 2 v jednom. Takhle je to dohromady. No a takhle je to zvlášť. Vypadá to docela zajímavě, obzvlášť vzhledem k té ceně, která je opravdu nastavená velice nízko. Přitom je uvnitř 2 GB paměť a 32 GB úložiště, takže nejsou to ty úplně nejnižší hodnoty, které bychom u tak levného zařízení čekali. Proto se na něj podíváme v podrobnějším testu.